Valtice, Mikulov a Lednice jsou nejen turisticky velmi atraktivní místa, která se mohou pochlubit řadou krásných památek a malebných zákoutí, ale jsou také partnerská města pálavského oldtimeru. Tento sraz veteránů, který se zde letos uskutečnil už po třetí, organizuje Veterán Car Club Tatranský Oldtimer. Ja som z Vysokých Tatier, ale veľakrát som tu trávil dovolenku na Južnej Morave. Kraj sa mi strašne zapáčil a zistil som, že tu nikto tieto závody alebo tieto stretnutia historických vozidel neporiada, tak som si povedal, že skúsime to. Oslovil som starostu Valtic, starostu Mikulova, oslovil som ľudí v Ledniciach, no a vzniklo z toho už tretí pálavský oldtimer. Máme takú štruktúru toho zrazu, že každý rok je hlavným mestom týchto veteránov jedno z týchto troch miest. Prvý ročník to bolo v Mikulove, minulý rok sme boli u vás vo Valticiach, no a tretí rok sme sa rozhodli, že budú Lednice, budeme na Statním zámku v Ledniciach poriadať konkurs Elegance. A takto by som ešte chcel poďakovať starostom týchto miest spomínaných za pomoc, ktorá aj v týchto ťažkých časoch je dosť veľká. Pálavského oldtimeru sa účastníme poprvé. Jak byste ho prozatím zhodnotili? Je to úplně špičkový teda. Fakt. Líbí se nám tady. Moc pěkný. Na doporučení dalších účastníků, kteří o této akci už jako nám několik let vyprávili, že je hezká, je pohodová, dobře organizovaná a je tady zase trošku jiná sorta účastníků než z Čech, protože my jsme z Prahy, tak přece na té Moravě jezdí trošku jiná auta, chtěli jsme se podívat, jak to tady vypadá. Zatím se nám tady líbí, jsou tady krásně auto, jsou tady lidi ze Slovenska s jinými stroji, který jsme v Čechách ještě neviděli, takže teď se to sami chceme trošku projít s manželkou a s malým synem. Trasa pálavského oldtimeru odstartovala poslední prázdninovou sobotu v Zaječí ve vinařství u Kapličky, odkud účastníci pokračovali do Valtic, kde jsme je zastihli my s naší kamerou. Odtud pokračovali do Mikulova a pak na závěr do Lednice. Ľudia to budú môcť vidieť, prechádzame nie tými hlavnými trasami, ale motáme sa cez tie vesničky, dediny, cez tie bočné cestičky, aby to ľudia, ideme pomaličky, samozrejme trúbime, ľudia môžu kývať. Mne sa veteráni líbili už od malinka, v podstate od útlého veku, kde som bol malý dítě, studoval som rôzne encyklopédie, rôzne časopisy, kde byli veteráni a mým snem byl pořídit si veterána, až se ten sen skutečně jako stal skutečností. Tohle auto je vlastně předchůdce Škodovky Laurin Clement 110. Vyrobeno bylo v roce 1925. Bylo vyrobeno zhruba v těch letech asi 5000 kusů. No a je to klasický vzadový čtyřválec, spodový SV. Objem motoru je asi 1796, 26 koní. Pálavského oldtimeru se zúčastnilo 57 veteránů, z toho 3 motorky a 54 automobilů. Zaujímavosťou máme tu auta aj do roku 1920 a dokonca máme tých aut rok výroby 1907, Laurent Dietrich, máme tu Fordy z roku 1911, z roku 1913, čiže sú tu z 1912 je tu Ford, čiže Fordov a týchto staručkých aut je tu, by som povedal, že mnoho.